buněk, které tam zůstaly. Co se týče rakoviny, nikdy nemáte záruku, že jste dostali všechny buňky. Už jednou dorostla a mohla by se rozšířit i na jiné části těla, ale tým je velmi optimistický. Ani v nejdivočejších snech by mě nenapadlo, že uvidím tak neuvěřitelnou operaci ryby, kanice obrovského. Rychlé ošetření laserem na závěr je to nejlepší, co můžou veterináři udělat, když můžou pracovat mimo vodu jen omezenou dobu. Ale ještě použijí další inovaci. Vstříknou chemoterapii přímo do rány, aby tak zabili zbývající rakovinné buňky. Chemoterapie není jednorázová záležitost. U lidí nebo zvířat na souši může pokračovat.